Čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska budeme hrát hru Flappy Bird. Nebude to jako gameplay, no bude to jako gameplay, ale bude to takový rage gameplay, takže to bylo vlastně takový komediální video a bude to dementní. Ale nejdřív... Let me take a selfie. Tak, jdeme na to. Jdeme pustit Flappyho. Mám rekord 35 u sebe, jo? Takže pokusíme se to překonat, mám silver medal. I když vím, že to nepřekonám, ale zkusíme to. Protože Flappy Bird je... strašnej zmrt. A prostě nevím, proč takhle dementně lítá. Když by měl lítat naprosto normálně. 6. To dám. 10. 10. 10 jeden kolibříku. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Já to dávám. Teď si jedu svůj... 18 bodový rekord. Tady si lítá naprosto v pohodě. Proč? A proč, když kliknu, tak lítá jak sáček, vole, soli. Sáček písku. Teď jsem se toho ani nedotk, reply. Ne, to je nejhorší. Posranec, pták. Abych mu tam hodil bobel na hlavu. Kvůli tomu nemůže lítat, že má v mozku hovno. Ho tíží? A on to neulítne, protože je to dement. Ty vole, hraje Mária, nebo co? Proč tam jsou ty komíny? Proč? Tam jsou komíny. Proč? Proč? Jsem si právě ušpinil pusinu. To není lítání, vole, to je ani plachtění, to je prostě... Má pisky jak dva řízky, ty vole. Strašný, možná i víc než dva řízky. To jsou řízky, to jsou vaginální ty, vole. Pisky. Má řízky jak dva pisky. Vat? To taky možná určitě, k večeři měl řízek. Řízek s bramborem. Ty vole, já nedám ani jedna. Co je? Co je? Já nedám ani jedna. Deset, vole, deset. Deset. Já nechápu, jak jsem dal těch 34. Já to nechápu. Ty vole, vidíte to? Kde se... Podíváme se na Game Center, jo? Podíváme se na Game Center. Jirka má pary. Prostě já nechápu, jak tohle mohlo chytnout první místo v App Storeu. Takáhle zmrdovina stará. To je kreténský úplně, ale. Juj, Jujda, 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 manička. Kdybych řekl Jujda, tak to přelítnu. Držte mi palce, jo? Teď mi držte palce. Ty jsi jedr... Dovolte! Já se tebou dokoulí. Au, já jsem čurák. A teď nebudu mít děti. Tebe, co to je za židle?
Ty jsi sráč malej. Až mi z toho bolí břicho, ty vole. Pták nemá rád fosňáka, teď je to sám pták, fosňák je taky pták. Ale neflepuje, co ty jeden fapačisku? Apač, papač, papač, apač. Kretén. Malej cvrdlikáč. Cvrdliky do říti. Cvrdliky do říti. 9, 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 9. Klídek, Adame. Za chvíli přerozíš Jirkův rekord. Já to zkusím přelítnout. To nejde. Okej. Okay. Tady bude nějaký easter egg. Tak ne. Já se fakt poliju. Jestli teď chcípnu před desítkou, před patnáctkou, tak se poliju. Jo. Lepší. Kdyby to nebylo tak drahý, tak to zahodím. Prosím, ale ten pták ani nevypadá jako pták, to je malá lítající kobliha, ty vole. Co má v oči, jak velký vaginální pisky na držce. Nevím, kdo mu tam se souvá, ale určitě to nebude, vole, žádný frajer. To bude Jirka. Proto má 56, který byl jeden starý. Já prostě nevím, jak jsem těch 34 dal. Lesknu tě přes prdel, iPhone. Což je mokrý, vole, od toho pití skurvenýho. Ty vole. Jdeme, poslední pokus. Dáme přes 15. Doufám, že se vám tohle skurvený video líbilo a nezapomeňte dát like a odběr pro další videa. A já tu hru v přímém přenosu smažu. Ne, čau. Doufám, že se vám video líbilo a čau.